Ale nasíráš se ještě často nad věcmi, na které mám by jiný lidi jenom mávli rukou? No, tak samozřejmě tu a tam, proč to řešíme? A nemáš pocit, že kvůli tomu víc věříš konspiračním teoriím? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou chlupatá trika. Chlupatá trika si může pořídit každý s bonusem s kočkou, ano. Případně s psem, pokud ano. Je to možný, nebo nějaký morčata chlupatý, podle mě to tak jde. Jenom těch chlupů nebude tolik, takže to není tak jako aktivní. Případně můžete si pořídit domů Patrika, pokud chcete, tak tady máte taky. Já jsem zrovna chtěl říct, že nepotřebuji chlupatá trika, protože mám chlupatého Patrika. Aha. Ano, Patrika trika, to je velice vtipné. A samozřejmě stačí, takový když ty divný. Trika hodíš tady na zem, aby si měl chlupatá trika. Ano, přesně tak, já jsem pak masivně na léto je to skvělé, já si nesu vlastní srst a přinesu si ještě jednu nějakou od tebe od koček, je to super. Takže, no a dneska řešíme. Děkujeme chlupatým trikům. Dneska, Martine, řešíme vztek. Vztek, no vztek je asi nejlepší slovo, jako prediktor víry v konspirační teorie. Okej. Okay. Věc, kterou lidi tolik neměřili, ale jako nemáme nový výzkum, který si řekl, takže každý se snaží zkoumat, proč lidi věří konspiračním teoriím, je to protože... Ještě by mě zajímalo, jestli kromě vzteku je to falešní lidi. Falešní lidi? No falešní lidi, mně přijde, že jedna z věcí, co často vnímám u lidí, jo, okay. Je to, co zároveň postují o konspiračních teoriích, je, že postují o falešných lidech. Jo, jakože lidé, kteří kolem tebe, kteří se přetvařují a jsou falešní. Ah. Jakože to. Že to je strašně jako zajímavý, že já si nedokážu vyloženě vybavit jediného jako falešného člověka v mém okolí. Aha. Nebo jako ty lidi, kteří jsou... Co jako myslí tím falešným člověkem, takový ten, který jako... No, ty lidi, kteří ti řeknou něco a pak ty pomluví před ostatníma, chápeš? A ty jo. Lidi, co tě zradějí a seberou ti manžela, nebo já nevím, chápeš? Jako já prostě, já ve zkušenosti úplně nevím, o co jde, jako, jak se přiznal. Asi máš štěstí, nebo jsi odradil falešné lidi. No ty máš takový lidi, jako jsou okolí. Minimálně už ne, že... Já mám spíš pocit, že tyhle ty lidi, co mají či... problém s tímhle, no. Tak to jsou jenom jako lidi, kteří jako, jak bych to řekl... Narazili na idiota, nebo? Ani ne, že narazili na idiota, ale že spíš sám mám pocit, že spíš se vystavují do takového toho prostředí, kde takovýhle chování je mnohem jako jo, lepší no. Ve skutečnosti. Jo, to znamená, že i oni sami, jo, mi kolikrát přijdou, že to nejsou takový ty lidi, kteří by byli super jako nejčestnější a nejvíc a. jako... teda cnostní lidé, řeknu to takhle, jo. Okay. Takže mi to spíš přijde, že prostě se pohybují v prostředí, kde tohleto chování je mnohem jako běžnější, když tedy se člověk pohybuje v tom prostředí, kde je prostě běžný mluvit upřímně a tak dále. Takže ty chceš říct, že pokud žiješ v prostředí a sám jednáš tak, že pojebáváš ostatní a tak nějak jsi zvyk, že všichni pojebávají všechny, je logičtější předpokládat, že cenným způsobem uvažují i ti nad tebou a chtějí se pojebat. No, jako. Takže ne, ale že... To je zvaný pojebávací faktor, ano. Ano, což jako není o tom, že by samozřejmě neexistovala určitě jako pojebávací konspirace. No samozřejmě, ano, ano. Jo, jenom jako říkám, že mi přijde takový jako, nejví, jako velký ukazatel toho, je obklopený falešnými lidmi. Jo. Takže je rozdíl mezi tou jakoby reálnou, skutečnou formou jakoby pojebu a korupce ve společnosti dole i nahoře. Ano. A ty čím víc jsi tím obklopený, tím víc předpokládáš ještě jako nafouklejší samozřejmě. Toho. Ale hlavně bych řekl, že to je prostě svůj vlastní vesmír, no, tak bych to ještě řekl. No, no jako technicky za to může do jistý míry s tím, že ho souviset, protože právě to, co se jako různě měří u těch jako náchylností konspiračních teorií, tak tady to všechno jako do jistý míry, ne takhle, tada, přesně, ale bylo mapovaný, že socioekonomický faktory, víra v systém, víra jakoby ve svět kolem tebe, poznávání, v předpokládání toho, jak se chovají jiní lidi, jaký jsou jejich motivace a tak dál. Ale ten vztek tam zatím nebyl jakoby anger, no to je, já říkám vztek, no je to naštvání se v podstatě nejlepší. Oni jsou totiž jakoby dvě formy. Jedno je takový to naštvání se jako akt, řekněme, že se to stane, ale pak je to zároveň braný jako taková jakoby psychologická životní vlastnost. Styl. Jo, v podstatě to, že ty se naštváváš pravidelně, což je, jak se říká, víc častěji jako výbušnější, dalo by se říct. Ne, že já bych předpokládal, že když budeš mluvit o tomhle, tak je to spíš takový skutečně jako životní styl, jako jo, že, ano. Že tvoje soustavná naštvanost na tady tuhletu, ano. Na to něco. Ano, v podstatě představme si v tu chvíli toho onoho údajného, nebo teoretického konspiračního teoretika, tak jako Hulka v Avengers, že jo, kdy říká "That's my secret, I'm always angry", přesně tak, to je to tajemství, které nám odemyká konspirační teorie. Proč ono to dává docela smysl? Protože vztek, no naštvání se, trošičku jakoby redukuje jiné kognitivní funkce. Většinou to je o tom, že prostě když jsi naštvaný, tak jakoby paměť nefunguje úplně přesně, nebo nepracuješ s ním tak, jak bys měl a děláš zkratkovitý rozhodnutí a zkratkovitý závěry. To se jakoby tak nějak
stránkách děje. A v tu chvíli dává smysl, že když jsi prezentovaný něčemu, co právě buď ten stack evokuje, anebo je to takový jakoby konduit, takový ten jakoby hromosvod pro ten tvůj stack, no tak mnohem snadněji to přijmeš, protože pokud tě to naštve, tak ignoruješ ty věci, které by ti mohly jinak dát varovný znamení. Že? No to je ta hypotéza. No a skutečně jednoduše řečeno, oni udělali ne jednu, ne dvě, ne tři, ale 4 studie postupně za sebou, aby se to potvrdili. To jo. 3 v Polsku, 1 ve Spojených státech, zajímavá volba. Tak čtvrtá musela být ve Slavě určitě. Určitě, určitě. To už je ve státech, říkám, takže to byla zvyše už, ale to byla plus jedna zdarma, že jo, ve státech. Když uděláš 3 v Polsku, uděláš 1 zdarma. A v podstatě různě, oni právě udělali prostě různý testy na řádově stovkách lidí, aby zjistili, hele, jsou teda jaký informace lidi naštvávají, jako cítíte se naštvaný tady v tom ne. Pokud teda jakoby vy jste ta skupina, která se naštvává, tak tady máme předložíme nějaký tvrzení, jak na ně budete reagovat, jakoby, jako budete jako spíše přijmete nebo ne. A následně to různě kontrolovali. Hele, co kdybychom vzali lidi, kteří se jako naštvávají, a lidi, kteří se méně naštvávají, a následně je nechali jako rozdělili na 2 skupiny a každou tu skupinu buď nechali jakoby vystavili neutrálnímu tvrzení, jo, který si nic neudělá, a zároveň tomu naštvávajícímu tvrzení. Abychom prostě rozdělili i ty lidi, co se rádi naštvávají. Víš co, abychom jim dali jakoby nestimulující a stimulující nějakou reakci. No oni zjistili, že ve skutečnosti i člověk, který má to naštvání jako životní styl, tak jako je méně náchylný jako na to, že přijmou nějakou konspirační teorii, když ho nenaštveš. Aha. Jo, to znamená, že jo, jako najednou jako víc jako v pohodě a víc nad tím přemýšlí a tak dále. Ale když ho naštveš, tak mnohem pravděpodobnější potom skočí a řekne jo, to je spíš pravda. Takže prostě chci říct, že nejdřív co máme udělat prostě v našich videích, jakože než předložíme nějaký jako faktický jako prostě nějakou prezentaci nějakého fenoménu, ano, tak je v podstatě nejdřív ty lidi trochu rozjet. Takže prostě jako neštve vás prostě ty chlupatý trika, jak soustavně máte od těch domácích mazlíčků a tak dále. Prostě začneš všema těma různými jako předmluvama, aby si už je dostal do toho a pak teprve jako dropneš, no a teďka si představte, že to je skoro jako kdyby si popisoval Tucker Carlson jeho show a různý tyhle věci, co? Jako jo, no, trošku, to jo, to je šok, ty vole. Nebo jakoukoliv v podstatě mediální manipulace a propagandu. No, nicméně právě, ano, to je právě zajímavý v tom, že ten jeden z těch závěrů je teda ten, že možná, jako je dobrý vždycky myslet na to, nebo oni to jako tak píšou hezky, tuším i v tom závěru, že jako pokud teda nějaký mediální obsah, který se snaží ty věci prezentovat, jakoby je štvavej a je založený na tom, že jako tě minimálně emocionálně rozohní, takže to možná není nejlepší způsob, jak komunikovat, přičemž nejlepší na tom je, že takhle jsme xkrát řešili, že vlastně to je ten nejlepší content, že jo, to všichni víme, ale i statisticky, jako nejenom anekdoticky, ale statisticky víme, že ten nejlepší typ contentu, který má největší engagement, je ten, který tě nejvíc nasere, že jo, to je prostě ta cesta, takže jenom napadá, jestli by to nešlo nějak opačně, nebo jako jestli to funguje, no vlastně ono to asi funguje i opačně nějakým způsobem, jakože prostě když ti řeknu nějaký dojemný příběh k něčemu, tak budeš ochotnější dát peníze třeba na něco, jo, že jo, jakože, prostě. Takže ty můžeš využívat takhle, mě to jenom připomnělo Dimitri Martin, komik, tak mluvil o tom, že jak ho štve, že to, že hororové filmy mají tu vlastnost, že potom slyšíš jakýkoliv zvuk a předpokládáš, že to je něco strašného, ale že takhle to nefunguje u komedií, jako že by si ležel v posteli, slyšel nějaký zvuk a předpokládáš, že to je něco vtipného. Jo, jasně. To je jako ne, no, to je pravda. To tam moc není tak silná, prostě bohužel. Nezávisle na tom, jak ta komedie je dobrá, no. To je vlastně pravda. No, každopádně, to je teda ten první závěr, že jako možná nějaká deeskalace třeba jako mediálního obsahu by byla třeba cesta k tomu, aby se nešířili tolik, což je takový. Jo, no, to je hrozně hezký, jako, takže jako spíš ne, jako je spíš dobrý na to myslet, ale zároveň oni z nějakého důvodu, jelikož to bylo Polsko a následně Spojené státy, tak chtěli ještě otestovat jako další variace a řekli si, hele, jako, vzhledem tomu, že ten stack je věc, která je neprozkoumaná, zkusíme tam ještě přihodit variabilitu, jako, variable je proměna, která jako víme, že jako se jako ukazovala, ověřovala, a to je jako náboženský fundamentalismus, do toho ještě přidali, jakože lidi, kteří teda jsou jakoby hodně silně věřejí na vzájemný systému. Kde v Polsku a ve Spojených státech najdeš náboženský fundamentalismus? To taky přijde zvláštní, že zrovna tam, že? Proč nejdou do Čech? Proč Polsku a Spojené státy? U nás je to náboženství tak silně zakořeněný, to, tak já nevím. No, tak i přes tady ty chyby se ukázalo, že se jim jakoby potvrdila tady ta variace, že teda skutečně si z toho něco vycházelo, tak to byly teda dva prediktory, že to naštvání, to naštvávání se pravidelný, a teda jako náboženský fundamentalismus, což je právě jakoby zajímavý, protože často to naráží trošičku na takovej velký problém, že ne každá konspirační teorie tady tím způsobem funguje. Protože na jednu stranu
Ano, na některé konspirační teorie seš náchylnějším věřit, když seš třeba náboženštější fundamentalista, protože prostě víc sedí do tvýho worldview. Jasně. Ale zároveň... Plochá země. Třeba. Ale ne, ale, jako skutečně. No jasně. Ale třeba náboženství jako takový často je vlastně věc, která mnohdy jakoby redukuje náchylnost konspiračním teoriím, a ta hypotéza je taková, že ti poskytuje stejný jakoby mentální a duševní a kognitivní uspokojení o tom, jak svět funguje a jak je jakoby rozdělený na dobro a zlo, jako poskytují konspirační teorie, takže vlastně ty už nepotřebuješ. Ty už máš náboženství a už nepotřebuješ tu samou vědičku, která ti vysvětluje svět, protože ty už máš jakoby vysvětlený. A tak to je podle mě jak objev, kdyby si řekl, že ti křesťanství tě dělá mnohem odolnějšího proti islámu, to. Jo, no. Jo, jakože to je podobná logika. Jako jo, no, ale jakože zajímavý právě je, že ono tady to na jednu stranu, to jsou jakoby závěry, které ukazují, hele, tady se nám ukazuje, že prostě lidi jako v rámci velkých náboženských systémů ve skutečnosti nevěří tolik konspiračním teoriím, ale záleží jakým. Takže pak tam přihodíš jinou a najednou to spajkuje jak hovado, že? A zase, tady máš, to je podobná logika jako to, že jo, takže ty lidi, kteří už mají kalhoty, jsou méně náchylní k tomu koupit si kalhoty. V nouzi, protože nemají kalhoty. Jo, takhle, jo. Chápeš, jako, ne, že... ne, jako jasný, ale právě, že pak ty vidíš, že ty lidi tady podle té logiky, tak lidi, kteří mají a nemají kalhoty, jsou různě motivovaní k tomu, no, koupit podle já toho. Já jsem o tom víc přemýšlel popravdě, když jsem o tom mluvil na Diablo logice, kde mám ty dva prstínky, sloty ve dvojce. A musíš, chápeš, takže jako, že lidi, co už mají ty sloty, tak musíš, jako nemůžeš tam dát. Jo. Máš ty dva sloty, máš je zabraný a pak musíš vystrknout to a ten další prstýnek se nenechá, že ten jo, podáš. Jo. A potom dáš no, pokud samozřejmě nemáš lepší prstýnek, že jo. No, musíš no, to nastrknout tam lepší. Jo, já právě přemýšlím, jestli tady tu analogii bych nosil na tohle. Protože tam jakoby pak se jenom ukazuje, že není prstýnek jako prstýnek, což vlastně ukazuje, že není konspirační teorie jako konspirační teorie, což hází celou vidli. Což hází vidle právě do toho, že chceš měřit konspirační teorie jako celek, ale později, jako poslední dobou se ukazuje, no jako jo, ale ne, no, protože prostě každá funguje absolutně jinak a na něco jako logicky na jednu stranu, že jo. Něco jako to, že věříš jako v plochou zemi, absolutně nemusí znamenat, že budeš věřit v chemtrails, že jo. Může tam být určitá korelace, jo, jako může to jako tam navazovat, ale často se ty věci můžou jako vy jako odlišovat. Zrovna jsem asi nezvolil nejlepší příklad. Mě ještě zajímalo to, já vím, očkování. Mě by kolikrát zajímalo něco takového udělat i v ekonomické teorii. Hmm. Jakože jakou následuješ ekonomickou teorii, jestli tam je nějaká korelace mezi konspiračníma teoriema a kolikrát náboženstvím. To je dobrá otázka, to tady se právě moc neměřilo. Často samozřejmě, když už tak ve Spojených státech, že tam se to relativně snadněji měří, protože ty jakoby je to víc navázaný na ten polarizovaný worldview, ale je pravda, že třeba jsou jako je volání vědců z konspiračních teorií potom, že potřebují víc ekonomů a lidi zaměření na ekonomii a ekonomiku, protože zcela evidentně souvisí jakoby vnímání světa a jako machinací v ním s konspiračníma teoriemi, ale je to strašně málo prozkoumaný. Takže teď myslím, že někdo dělal právě studii ohledně toho Great Resetu. Mm-hmm. A teď mám jednu připravenou právě, která je vyloženě jako z toho ekonomického pohledu, a to je jak šafránu, takže ano, chceme více, prostě vás pokud jste ekonomové, no, tak něco nechcete se zaměřit na konspirační teorie, to by bylo celá cool. Nebo politický ekonomové? Mně přišlo, že některé ty ekonomické teorie, bych to řekl, mě připomínaly v některých věcech právě takovou trochu náboženskou logiku. Což mi připomíná v některých věcech trochu jako konspirační logiku. Jo, takhle. Takže mě jako, že jde o tohle. V jakém smyslu? Ne, já nebudu to rozvádět. Jo, takhle, okay. Vím zhruba kam míříš a divák si to když tak doplní, když bude chtít, že tady v tom případě. Ne, nedoplní, protože to určitě nemá pravdu, tak já jsem to v žádném případě nemyslel, nehodí to na mě. Nevkládej to Martinovi do úst, tak. Přesně tak. To se teda se dá klipnout. Tak, no a to je v podstatě, takže jak jsem říkal, no, ten jako důvod, proč tady to řešíme je, jo, jako když se lidi naštvávají, tak jsou náchylnější věřit konspiračním teoriím, což teda pak jako, ano, na jednu stranu je vlastně další jenom motivace k tomu, dělat takovou tu mediální gramotnost 1.0, že jo, jakože, jo, vidím titulek, který mě nasral, tak možná bych jako měl udělat víc to dva kroky zpátky, že jo? Což evidentně ale je strašně jednoduchý, ale pořád to nejde. A zjevně tohle to nefunguje u mě na novinkách, protože já vždycky vidím nějaký titulek na novinkách, který mě nasere. Mě právě nasere kvůli tomu, že je takový konspirační. Jako. Jo, takhle, no, jako jasně, no. OK. Takže vlastně to je dobře, to je ta lepší verze, že jo? To je to, co vlastně do jistý míry chceme, aby tě to naštvalo, ale tím nějakým kritickým způsobem, že jo? Ano. To potřebujeme převrátit. Musíš use your anchor. Ano, přesně tak. Good. Takže
nemusíme se hněvu nutně zbavit, stačí ho směřovat tím správným způsobem. Ano, ale lidé, kteří samozřejmě směřují všechny své emoce tím nejlepším směrem, což je finanční podpora nás, jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Adam Flus, Jess, Krysopes, Rejhradský, Ovodná, Směna, Manet, Magusí, Svědomí, Šimi, Skumiček, Fotografie, Oto Palavě, Dominika Liduška, Ava Pavel Šimeda, Artif, Fosfaty, Nahek, Smence, Zasejme, Leta, Pakta, Vidící, Osmění, Vlaky na Chrastina, Tyto, 128, Pak Grevan, Celoton, Jiří, Procházka, Petr Penkava, Hashtag, Ten tady není, Gor, Traž, Vrta, Křečková, Lukáš, Očem, Explorové, Démoni, CTG, Galaganmu, Emeknal, Bluzar, Olo, Petr Hala, Pit, Mirjana, Radovanský, Michal Wolf, Pis, Babi, Afon, Klín a Cargo Snox. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost, zatím se mějte a čau.